Ano, jsme na raftu. Tady je náš kapitán, který to zvládá, dodává nám morální sílu. Mamka vpředu hledá kameny. Pozor! Ale tam bude malý jes. Tu máte, jo? No a tam potom je lávka, jo? Tam budeme se schovat hlavy, ta je docela nízka. Tak jeden, držíte se. Zvládneme to. Tak, no jsme zvědavě, jestli to zvládne. Krásně, paráda. Tak, jsme v polovině cesty, slyšíme. Největší padlo je padler. Tak. Můžu už to pustit? Jsme na raftu. A před náma je jes. Podle dájí jest. Tak, přežili jsme 20 km jízdu motorovým člunem. Hlavní motor Tomáš, kapitán Captain. Johanne, mám píš. Ty máš tu zelenku.